Samurai. Do you surrender? Ghost of Tsushima. Na M1TV. No ahoj, vítej u třináctky. Máme tady Ghost of Tsushima 13. díl Let's Play série na M1TV se mnou s Milosem. Rád tě tady vidím. Včera byl jenom jeden díl, takže dneska určitě chci udělat minimálně dva. Ideálně 3 nebo 4 nebo 6, prostě abych bylo co nejvíc. Díky za váš support. Mám kolem 24 až 35 views tady u té Let's Play série, takže nic moc, ale chci vám všem říct, který prostě na to koukáte i tady při tom, jakoby, řekněme, neúspěchu nebo prostě takhle malý sledovanosti od no-namovýho, neznámýho youtubera, jako jsem já, že vám za to moc děkuju a že mi stojíte za to, abych prostě tu sérii dokončil. Byť mám vnitřně takový jako cukání, jestli se na to nevysrat, popravdě. Ale ne, určitě ne, dodělám to, chci tady tu hru mít na svém kanálu a příště vymyslím něco jiného, co třeba bude chytlavější, co lidi bude víc bavit, nebo to nějak přitáhne víc lidí na můj kanál. Já poslední dobou hodně sleduju právě samurajský filmy a filmy prostě z Japonska, abych se trošku jako dostal do té atmosféry, abych třeba se dozvěděl nějaký nový zajímavý věci. A teďka momentálně mám rozkoukaný jeden film, který má hrozně zajímavý název a vypovídá něco o tom, že ta moje vole fejková japonština není úplně jakoby zlá, protože ten film se jmenuje, a doslova vám to řeknu, ten film se jmenuje, mám ho tady otevřený, ten film se jmenuje normálně Kundo, čas pomsty, takže prostě týpek tady se jmenuje Kundo. Takže úplně přesně to, co já říkám. Tak takhle se jmenuje hlavní postava v tom filmu. No. By the way, kromě toho jsem viděl třeba ještě filmy jako, vole, já nevím, vole, Poslední samuraj, První samuraj, 7 samurajů, 13 samurajů, vole, Samurajová babička, Samurajský grupáč, prostě ranec filmu, 47 roninů a tak. Tam ty dva byly vymečený, to jste se pobrali. A prostě těch filmů je ranec a hrozně mě baví. Já musím říct, že jsem fakt ponořený do toho Japonska teďka úplně mega. A doufám, že teda vy taky. No nic, jdem se věnovat Ghost of Tsushima. Já tady teďka mám sledovat ty fialové kytičky a mám mít zase... Ne, to jsem nechtěl. Mám mít najít zase nějakýho týpka. Máme zase nějaký legendární look nebo nějakou schopnost nebo něco právě vysledovat pomocí tady fialových květin, takže... Ano, jsem tady. Dobrý den. Fialová... Jo, tu zbroj, a on byl učišník, jo, jasně. Kadidlo. Tady někdo se vykadidloval. Uvnitř něco je. Malba získána, aha, a zase jdeme hledat, ano. Zase jdeme, vole, šustit. Máme tady nový krásný místečko, tentokrát z bouří. Chtěl bych vás ušetřit děláním, vole, screenshotů, protože minule jsem to trošku přehnal. Nemohu pomoct. Počkej, takže tamhle ta hora, co? Co jsme, tak... Počkej, to je ono. A tam je další... No to musí být ono, to vidím, ne? A tamhle bude řeka, teda přes to protínat. To údolí, jo? Ta se není vidět přes ty stromy. Ale bude tam, to je přesně ono. Tamhle, to je tohleto. Jestli je to teda... A nebo to je v obráceně. Každopádně si myslím, že to bude tamhle naproti, ale spíš je ta... Takhle ta kresba podle mě sedí na tom. Dobré, tak to bychom měli. Máme první stopu a jdeme si teda pro tu zbroj. Je možný, že to jde ještě tady nahoru vylíst? Wow. To by ale museli někde tady okolo, ne? Podle mě to nepůjde a já se zabiju. Ne, nejdu do toho. Ty vole, ale tamhle bych to mohl jumpnout, ne? Co?
Geronimo! Pff, krásný, tyvo, jo. Ten Jin Sakai, ty vole, to je normálně assassin, a ten mě mohl normálně učit. A teď jsem by the way poprvé udělal, a teď to udělám znova, ne. Jsem udělal ten kotrmelec, který když udělám po skoku z velký vejšky, tak to stlumí můj pad. Jo, se mi líbilo. Přátelé, nebudu to asi stříhat, protože to je taková krásná cestička. Přímá a věřím, že minimálně cestou si užijem aspoň tu bouřku, která teďka tady probíhá zrovna na Tsushimě. Venku naopak je naprosto nádherně a svítí sluníčko, je to úplně topový počasí. Ale já mám prostě resty a potřebuji taky natáčet, takže nikam nejdu. Užil jsem si víkend až, takže... A hele, tak první výzva zvířátka. Aho, medvěd. Bacha na to, jo. Oni ty medvědi, vole, u mě bejí pěkný svině. A já bych nejčeště zkusit těžký šípel a nemám je. Nevadí. Tak na ně vypustím lehký šípej. Tak pojď, medio. Nepůjdeš na jedničku, ne? Ty vole, co? Tak dobrý, no. Pohoda. Média šel na jedničku a my můžeme veselé dál. Tady ten pták mě už jebe, vole. Oni tady furt, vole, lítají tyhle ty ptáci. To mají být ty nějaký, který mám sledovat, ale mě se vůbec nechce, nevím proč. Mě hrozně rozptylují a serou mě. Tamhle máme mongoloidy, yes! A dáme to bez výzvy, chci si skočit. Chci si jumpnout. Chci si jumpnout na jednoho z nich. Chci si jumpnout, tak pojď, trojúhelník, trojúhelník. Vole, jo, to je ono. Tohle je skvělý lidi. Tohle je top. To musím dělat furt. Tak co, kluci, který? Tady, velká vole štíta. Košťálovec, obecnej. Já nevím, jaký mám, tak dáme samozřejmě protištítařskou postoj. Oh shit. Ty, on má sílu, ten cripple. A já jsem dead. Do prdele. Nemám odhodlání, no. Prdele. Jsem zesral tohle. No a ty tam žádný nebude, že jo? No, klasika. Kurva, zrovna když si chce napravit reputaci s kaženou. No nic, no. Člověk trošku musí občas, vole, dostat konfrontaci, vole, s realitou, že, vole, prostě nemusí být vždycky tak namástrovaný, že jo? Že může prostě zemřít. Hele, jo, jdeme. Tak, to je on, jdu na to velkýho, pojď. Jo. A teď budu úplně pokornej. Na cuca, jakýho cuca? Žádnýho cuca tady nedostanem. Hujá. Je to, chci create, vole, ty útoky, přesně jejich. Rozumíš, jo? Takhle. Tak, tady mám pro tebe cuc na kataně. Ochutnej moji katanu, ty košťále. Hele, mám tady pro tebe něco speciálního, příteli. Nebudeš tomu věřit, že někdo něco takového udělá. Ať se dostaneš ramínko. Yeah. Konečná, my friends. Očistíme katanu. Trošku jsem si spravil náladu, ale i tak, vole, moje ego utrpělo ponížení trošku. To je krásný ty květy tady. Ty vole, se mi to hlo jenom polejtka. To zatím není moc úspěch. A ono tady ty maličkatý jakoby osobozovačky a tohle, to prostě nedává moc reputace. Takže máme Tadairiho odpočinek. Yes. To je zase krásná zahrada, panečku. Předkové nám tady ukazují cestičku. A je to zase hrozně takový mystický, krásný místo. Plný barev a květů. Možná mě trošku mrzí, že i západ slunce, že sem nedopadají paprsky jeho a že je to celý takový zabarvení do žluta.
Ale mně se to líbí tak. Či to jsou hroby? Plnočí řeka času zkomuje, tady jeho mysl počívá. Koko robote! Aha. Nějaká hádanka, ne? Shizuk. Květináč. A je fresh? Kokori nani o shiteiru? Tak tě rád vidím, ty osobo. Sibitome, ty Sibitoma, cože tady vůbec koušíš na nás tady? Máme tu fighter, úplně na krásném fialovém místečku. To je nějaká tady jeho, buď to předkuřovačka, nebo je to někdo z rodiny. Takže tady chrání jeho památku a jeho zbroj. Ale nás samozřejmě neodradí a my ji porazíme, že? Je celkem stylová ta buchta, má takový chlupatý paže. Hustý, má pěknou katanu, krávo. Z ní jde respekt, neříkám nic. Ale my si s ní poradíme, že jo? Ale asi nemám, vole, doplněný bodíčky, ty vole, nemám, no. Ale mám tohle. Měl bych si, by the way, změnit postoj na šermíře. Pichy, pichy! Hezky. Já se radši vyhýluju, to bude asi lepší. Bych sem pomoct, vole, našim lidem, to jsou i tví lidé. Od, vole, těch Mongolů, ne, asi, ježišmarja. Blbne, holka! Tyhle, oni dávají strašnou damage, ty vole. Pichy! Kachidorovo! Hovno, ani hovno, prdlajs. Kade, jsi mrtvá za chvíli. Dostaneš velkou bombičku, ano. A tohle, ten nevykrytel, ne, nejde to vykrýt tohle. OK, a tohle? Co? Tyhle jsem se měl možná radši vyhýlovat. To jsem zas, to jsem nějak zesral. Pff, jen tak, tak zase, ne, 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 klid. Vaganova Kaede. ただより様の末裔です。侍はすべて殺された時、敵墓荒らしかと。賊ではないが、ご先祖の鎧を探しておる。あなたにお譲りできれば良いのですが、鎧を禁止レズで。探す手立てはないのか。ないのか。古い書に。ベッドローマン、なんないのか。だけ。ただより子は、アザモーラを永遠に見守ると。 見守ると。隠し場所しましているのでしょう。隠し場所しましていしましょう。 Tak to jsem nevěděl. 千里眼を授けると言われています。Hovno. どうか、ただより様のように。 Víte, že to bude něco ještě jaký upgrade na luk, jo? Když si oblíknu. Takže bdí nad zázamo. Možná ti myslí útesy za... Takže to ještě není ono? To ještě musíme hledat zase, jo? Záliv Azamo. Ty vole, a tam bude zase nějaký jiný předek, vole, který se bude chtít tady, vole, se mnou fightit, vole. Může mi má za toho, za fejkovýho nějakého samuraje. Z babilce. Aha, ono to šlo tady prolíst. Není moc vtipný. Jsem to přehlíd. Jak jsem, vole, byl na tom koni. Jo, ale já, ne, hovňajs, pohodě, já jsem tam nebyl schopný vyskočit, dobrý, já byl tady dole jsem byl, dobrý. Když jsem zase takový dement zmatenej, no, se to veme. Jak se to veme, dement trošku jsem, jakoby. Ale přesně proto koukáte rádi na můj let's play, že jo? hele, jo, yeah. Chtěl bych tady v tom videu pozdravit jednoho speciálního člověka, který má, vole, ruku jak já stehno. Je to asi nejnabušenější, vole, odběratel a fanoušek mý stránky. Takže Románku, zdravím tě. Doufám, že ti to v práci teď bude krásně utíkat, když jsem tě pochválil a zmínil ve videu. No. Hele, ty chcípneš, kémo. Nechci ti jako nic říkat, nemám nic proti jelenům, ale ty ses mi nějak nezdal. Chci tvoje parohy, chci si z nich udělat, vole, malou katanu paroží. Nejde to.
To by nebyla katana, ale to by byla parožotana. Potřebuju vole koňotana. Kde seš? Potřem. Tak jo, asi udělám to, co se teďka snažím dělat poslední dobou, že pakliže nebude nic zajímavého. Kurva! Kdo to zase tady po mně jde? Jaký zvíře? Hele, jde mrknout, co to je za zvíře. Medvěd, já po něm skočím, hele. Aha, ono to nejde. Oh shit, tak on si pro mě došel. Celkem brutálně. Ty krávo, mě dal na jedničku. Nech mě. Ty krávo, on si se mnou hází. No. Tak ne, no. Takže video začalo tím, jak jsem sejmul, vole, medvěda a vole, půlce mě medvídek sejmul. To je odplata za bráku jeho. Prostě jenom jsem chtěl říct toho, že to teďka střihnu, pakliže to nebude potřeba, tam nebo se něco nestane a uvidíme se spolu až na tom zálivu Azama. Legenda o tadejším pokračuje, právě jsem vylez na nádherný kopeček poblíž takový tý obrovský základny, kde jsme osvobodili mnoho a mnoho zajatců. Tamhle se něco děje. Sobivá výzva, jistě, že jo. Já jsem cestou ještě nakoupil, doplnil jsem si veškerý luky, veškerý šípy, výbušný šíp, těžký šípy, doplnil jsem fakt úplně všechno. Ještě jsem pár věcí vytunil a... Tak pojď ty, fešáku. Fešáku. Ty feš námrtvalo. A můžem si to s nima rozdat pěkně. Hele, cože? Kam ty jako jdeš? Běžíme a dostaneš ramínko. Zapomeň. Tohle ten debil. On se chystá tady. Co? Co jsem to udělal? Ne, zapomeň. Musím ho ochránit, tohle dýbka. Hlavně musím ochránit sám sebe. Krásný. Zakončovačka. Tošo. Velký hovno, ty troubošo. Ty vole, on neřekl Tošo znova. Hele, teď si s ním budu tady pohrávat. Ale prdláš Tošo. Jdeš na kraj toho útesu, běž. Běž. Utíkej, pojď. Ty se malem zařval sám. Děláš si prdel. Dej mu. On to neudělá. Tak nic, budeme muset změnit tady. No pojď. Ne, ono to prostě nesestřelí dolů. Dobrý. Už jsem experimentoval. Tady týpky v oberu. Taskede, vydrž. Všechno full. Matasemishima. Co jsi tady dělal, mnichu? Hadayori no matsuei ni michibikareta. Nani ga atta? Hadayori ko no chakunan ga kaita makimono wo mouko ga mitsukete shimatta no desu. Watashi wa sono kaidoku no tame tsurete korane mashita. Yoroi wa ubawareta ka? Ne. Ie. Sakai-sama ga kuru to shinji, chigau basho e ikase mashita. Kake ni deta no watashi no kachi desu na. Yoroi wa kono sekihi no shita ni arimasu. Za, gojibun de te ni shite kudasai. Dike! Tadayori no sekihi da. Tadayimu sotara huga. Jdem na to, dávej. Jsem zvědavej na to znovu zbroj. To je nějaká lukostřelecká zbroj, ale takže bude mít pravděpodobně právě, jak už jsem říkal, nějaký bonus tu luku. Tadairo zbroj, která kdysi patřila legendárnímu lučišníkovi Tadairomo.
Jdem se podívat. O co jde? Zvyšuje rychlost nasazení nového šípu. Ježíš, to je nějaký šíleně barevný a má pověsený donut. Má koblihu kolem pasu. Ale jo, je dobrá, ty bude taková jako hezky barevná a ono pak možná, když si upravíme nějakou tu barvu. By the way, jsem taky trošku si změním barvičky. Což teďka uděláme, ještě než si nasadím tuhle tu zbroj. Protože ji prubnu, tak vám ukážu tu novou zbroj, nebo tu starou zbroj, která je teďka nová, díky nový barvě. Katany jsem taky trošku pozměnil. Zvyšuje nasadení, jasně, zvyšuje celkový čas soustředění o 1 sekundu. Zásahy do hlavy obnoví 20% ukazatele soustředění. Tak to je krásný. Takže tuhle tu samurajskou zbroj jsem vytunil tady do té barvy. Dokonalý válečník, to mi přijde celkem cool. Poškozená zbroje v prdeli. Tadajoriho zbroj je teďka ta nová teda. Jiný barvy u toho nemáme, chtěl by to jí trošku potunit. Ale myslím si, že není úplně marná. Dáme jí. Rodinu oděv jsem nechal a oděv pocestného jsem taky nechal. Tak jo. Tam je tady ten nechutný fousatec, to je příšerný. Necháme si tohle. A nahoru to můžeme dát tohle nebo helmu. Tyhle, ta by k tomu tak jako docela i seděla popravdě. A zas až tak moc ne, to je lepší ten klobouk. Dobrý, takhle to vypadá. No a teď tu mám, počkej, ještě tu mám teda katanu, ale u tý můžu měnit jak, vole, barvu. Počkej, ona tam je na tom? Ne, já mám tohle. To je tohle jsem udělal. Jasně. To je bílý ty katany, jo. Fuhu. Katana a tomto teda by byl přesnej. Wow, tak to je všechno. Víc toho nemám. Mám nějaký bodičky, nemáme. Nevadí. Cože? Mě napadly, jo? Tak pojďte, kluci. Jsem na vás úplně natěšený. Zapomeň. To nestíneš. Slyším, mám to za tulitého subroda. O, pojď, chci skok. Zapomeň. Ty vole, on ne. Já jsem, mě došly šípy? Je to možný? Tě ochráním. Akorát nemám šípy asi. Ty vole, teď jsem se málem... Zapomeň. Já nevím co dřív, ty vole. Dva, vydokončovačky za sebou. Wow, já jsem takovej úplně jak naolejovaný kdy. Tyhle, tak mám střely, tak co to bylo za halus? Já jsem možná neměl zpomalení akorát nějakým způsobem. Proto mě to tak zmátlo. Hej kluci! Turgil, vole, tvoje máma, počkej, čum na to, hele. Hop, dáme tam češkej. A dáme tam, tyhle, to je hrozně těžký to přehodit. Tak, necháme vytoušovat. A oba dva pošleme do věčných lovišť. Přicházejí další, jo? Tak co Tosho? A hele, velký pan Tosho. Líb bych to nemohl udělat, podle mě. Mám ještě jeden těžký luk. A brdlajs. Tak pojď. Konečná Tosho. To ještě nějaký posera, co chce umřít?
Ne. Promluv si s hudebníkem, tak on je to hudebník, ty vole, ne, no. Nejenom mnich, ještě i hudebník. Tohle je fakt dobrá, no. Ty vole, vypadám hustě, řekněte, že nevypadám. Vypadám hodně hustě. Až trošku mi to přijde takový cyberpunkovský, jakoby lehce. Jo, ta lesklost, ale to je asi tím deštěm. Zajímalo by mě, z jakého je to materiálu. Tvoje je dobrá, je dobrá. Hned na ní zkusím se nad nějaký barvičky. Kunaj vůbec nepoužívám, ty vole, já jako moc to nepoužívám, ty vole. Ty vole, tady jsem plnej, ne? Plno věcí nepoužívám, vole. Sezně těžký se soustředit na ty fighty, jako na ten close range. Do toho střílet a ještě do toho používat všechny ty věci a přehazovat hlavně mezi nima. To je normálně porod, to je jako... Prostě není automatika, to prostě furt na tím musíš přemýšlet a úplně vypadneš jakoby z toho soustředění, ne? Jakoby. Jasně, dělá to everyday furt. Několik hodin v kuse, tak to asi bude něco jiného, ale... Já jak furt o to odcházím, vracím se. Trošičku mě to jakoby trápí. Ale dobré, teďka pojďme vymyslet, co budeme dělat dál v tomhletom videu ještě. A máme tady hnedka, ty vole, já se tam portnu. Máme hnedka v tom městě pod náma, z kterého jsem by the way přišel sem. Tak tam máme nějaký úkol a já jsem tam teda toho týpka už zahlí, takže vím, kde je. Ale nevzal jsem ho, nevystak jsem ho, protože jsme měli daný, že prostě chceme tu zbroj. Pojď, přeskoč to, dej to. Wow, ty vole, nobu je... Skvělý kůň. No bude fakt úplně topový kůň. Tamhle ten pán by to měl být, ano, ano. Sakai-sama. Shirishoka, don't worry, baby. Kočkaj. Cože, mám jít za ním, jo? No tak jdem, ale trošku se bude hejbni, kemo. Tak co chceš? ここでいいでしょ。誰にも聞かれません。一人まで。何をか申しても、村の春男がおかしなことをしている。日が沈むと村を出て、そのまま夜明けまで戻ってこないのです。夕べ後をつけたら、 墓所の近くにあるあばら屋で雇うとあっていました。あっていました？雇うだと？ No tak to nemůžem nechat jen tak bejt. Lapku, ty vole, to ne, z lapky pěkně vole, propleskne. Hluboko pohřbená čest. Jdem na to, proskoumej dům u zbytova. Wow, tak to je někde dál, jo. Rychlý cestování. To je krásný, jakoby. Tím si ušetříte dost času. A jste poblíž. Zavoláme si ještě koňáka. A jelikož jsme hnedka u toho, nebudu nic stříhat. Ale kytička. To je panečku krásný. Bambus, hele, jdem zjišťovat. To bylo hodně rychlý. To omrknul pěkně napínavě tady. Jsou tu nějaký chlapy ve mně? Ne, nevypadá. Staré obvazy. Malé rány. Tak jim uděláme větší. Milé rádi. Ano. A někdo žral vejce a mrkev. Nedávno. Tady taky něco. Otevřít. Ty vole, co to je? To je nějaká zvláštní stopa, ty vole, nepoužívám do nekonečna. Ty vole, to je nějaký divný. Na co to asi poukazuje, že jdou tady otvírat dveře? To by mě zajímalo. Tak co, kde je nějaká další stopa? Že by na střeše? Co? Ne? Jo, ne, jo, ne, jo? Co blbneš? Si...
Jo, on se chová nějak divně. On se nemůže držet tý slámy, dělá si prdel. On se nemůže držet tý slámy. To je týpek. Ty vole, to je týpek, ten Jin Sakai. Hele, jsem nahoře. A můžeme jumpnout, udělat kotrmelec. A nic se mi nestane. No nic, omrknem oheň. Spousta popela a oniště bylo mnohokrát použito. Musím se někde ukrýt, počkám. A až se sem vrátí. No tak to jdem tady dolů, ne? Přijde jako dost. Aha, ono to má být dál od toho domu. Dobře. Oni naštěstí samozřejmě i hned přijdou, že ano? Zakopeme ji. Ono mají zloděj. Přesně, musím najít to místo, kam to nosej, kam to zakopávají. Jsou to ale místní, no, jsou to mý bratři, který zběhli a místo, aby bránili svůj ostrov, tak vole kradou a zneužívají toho, co se tady děje, takže ty si zaslouží jasnou smrt. Takhle se totiž ke svým lidem prostě nechováme, rozumíš? Rozhodně ne, já a mý diváci, že ano? Jsme správňáci za každou cenu. Tak ruku skudu. Ale čum. Se mi mohl možná vyplašit třeba, víš? Ty kráv to bylo. Jenže to bych vlastně posral úkol. A oni by se jim mohli. Sektora. Lunga Yogata. Oh, Miles je ninja. Isomina korošte kuro. Ne, nevidíš mě, nevidíš, kurva. Tady jsem schovaný. Nic nevidí. Ne. Proč jsem to udělal? Jsem měl ještě chvíli počkat. Sorry. Tak si aspoň, vole, zopakuju ten neskutečný jump, co jsem tady udělal. I se schovávačkou. No, samuraj no seda. Vidíš hovno, vypadni. Slepče. Jsi paranoidní. Tady žádný samuraj není. Beru to tentokrát tady zprava. Tam to bylo nějaký provaření. Osmda. Na hřbitově to bude. Schovávaj na hřbitově, jo. To je neúcta. Potají sleduj skupinu. Ty věcí cvrčce beru. Nic nevidíš, kémo. Jde mi omrknout. Tak kopeš, vole? Zabije? Konfrontuj labky, ano. Onuširo, soko ugoku na. Sono, sukuro. Mazi. Vidíš, z hovno. Anata sama de yokatta. Yatou kara sayou na kotoba o kiku to wa na. Sore wa gokai desu. Azama ura kara mouko o oi harawareta sou desu ga. Yatsura ga modotte konai tomo kagirimasen. Dakara, jinja no kichou na mono o kakushite iru no desu. Ubawarenu yo. Co chceš?
Duchoče. Takže to jsou takový lapkové, nelapkové, no. Jdeme konfrontovat teda Mongoly, no. To je asi lepší nezabíjet svý lidi, takže vlastně jsem docela rád. Sidgej! Hala. Hop, kuže. No pojďte, souboj, dělej. Nebude souboj. Tošo. Jdu se zbavit toho Toši tady. Ty vole. Si poradí sám, ale... Jdu pomoc lidem. Kde jsou další, vole, mongoloidi? Ne, počkej, oni jsou tady dva. Toša, vole, zase. Tak já myslím, že ho dodělá, když jsem ti ho tady úplně rozjebal. Kde je ten Toša? On je tamhle vzadu, jo. Pěkný prdlaj šošo. Že jsem slyšel tady nějakýho debílka. Hele. Na to zapomeň. Lavka padl, jo. Lapka, pojď mu pomoct Lapkovi. Zkřísit. Jugata! Tak, kde je nějaký další? Hele, tady je. No a konečně, kluci, už tady byla nuda. No, kde jsou další? Kde jsou další, co? Tady, hele, tady, Lapka padl! Jdu ho hnedka zkřísit, chudáka. Dobrý. Se zvednul sám. Takže jsou mrtví všichni. To je dobře. Tady se zadařilo. Ale nějak nejsem furt spokojený, ty vole, s tím svým jako mečováním. Furt jsem ještě jako neudělal úplně perfektní, že bych fakt to povodil a ani se mi nikdo nedotkl, víš co, úplně. A do toho ještě, aby to vypadalo dobře, jako záběr nějaký pěkný, ty vole. Ale dobrý. Důležitý je, že jsem neskapal. A oni taky ne. Kagedoj, Lord Sakai. Tak je vemte k nám, ne? Správně, kluci, správně. Zasloužíte si pochvalu. Nebudu víc lidi. Aha, a cestou budou, vole, doufám, nájezdy Mongolů. A budou jim, vole, sekat hlavy. Tak ne, no. Shit, Mongola Sungra Tingra. Jsem chtěl fightit ještě. Je pěkná bouřka, ty vole. Asi si zahru nafletnu, to pomáhá na bouřku. Ne, udělal se ještě hůř. Ale čum, hele, už leze sluníčko. A bouřka je v prdeli. Jsem jí odehrál. Ten hraje tak nádherně na tu fletnu, až, vole, bouřka si řekla, že na to sere. Podobíme si tady s panem, vole, nevím. Správně rozhodnutí. Nakama o mamotta yoni mura o mamure. Yakusoku shimasu. Mouko ga satta nochi
宝のありかを皆に知らせるのだぞ。もちろんです。信じてくださりありがとうございます。Já, to bylo dojemný. Čau. Čau, vole, mamusáku, ty jsi nějaký rozjívený. Co je s tebou, kluku? Hluboko pohřbená čest. Vyřešeno, it's done. Já jsem taky done. Teda jsem Milan, ale jakože it's done, jako anglicky, no to je jedno. Jsem hotový prostě. Jsem rád, že jste tady byli se mnou. Tohle byl 13. díl naší Let's Play série z Ghost of Tsushima na Milos One TV s Miloskem a budeme v tom pokračovat za moment. Nech to, nobu. Budeme v tom pokračovat hnedka za moment. Já si jenom naliju něco pití a pokračuju. Dneska vyhodím minimálně tady ty dvě videa, které budou hned teď za sebou. Pak jdu ke kadeřníkovi, takže jestli dneska natočím něco. Ke kadeřnici, pardon, to je moje kámoška. Takže nevím, proč vám to říkám, to je jedno. Takže dneska jestli ještě něco natočím. No jo, tak promiň. Jsem musel něčím hnout, abych dostal amulet. Takže až se uvidíme příště, tak budu... Vlastně hovno. Příštím budu... příštím videu budu vypadat úplně stejně, ale v tom dalším, jestli bude, tak už budu... Ocíhanej. Mějte se krásně, Milo se s vámi loučí, čau.